Takže zdravíčko, máme tady další web event, tentokrát je Mysterious Switch, který nás trochu nabádá vlastně k Inazumě nebo vydání Inazumy, protože tam samozřejmě pojedeme na lodi a je to celý takový pirátský dobrodružství, nebo ne pirátský, ale prostě lodní dobrodružství. Ten event je celkem zajímavý, jsou tu nějaký minihry, nebo zatím teda narazil jsem na jednu minihru, je to víceméně osu, pokud jste někdy hráli, tak je to hodně podobný tomu. A jsou tady pak nějaký odměny, samozřejmě podíváme se na to. Takže v popisku a v komentáři bude samozřejmě odkaz na tady ten event, můžete samozřejmě na něj jít i přes hru, pokud chcete speciální eventy a tam si zakliknete tady ten novej, posledně vám ohledně toho e-mail. Dole tady můžete vidět energii, tu energii vlastně spotřebováváte na to, abyste se mohli tady pohybovat po mapě. Když se to nějak oddálíme na max, tak vidíme, že ta mapa je celkem velká, tady myslím, že můžeme vidět části Inazumy nebo její pobřeží Inazumy a tady vlevo nejspíš to vypadá na Liu nebo takhle. Co vlastně vy děláte? Vy explorujete tady ty různé části mapy, dostáváte za to nějaké odměny, nějaký progres. Ty odměny jsou momentálně 4. Když si kliknete na bedny, tak tu jsou primogemy, hero bity, nějaký weapon materiály, taková ta klasika. Nic speciálního, nevíme, kolik tam je primogemů, to napsali, takže uvidíme, třeba to bude nějakých 60 ZD nebo něco takového. Neočekám od toho nic velkého. Zároveň, abyste si odemkli tady ty truhly, tak musíte odemknout určitý počet oblastí, myslím, že tady to jsou 3 celkem. Tady to budou taky nějaký 3 další a pak je tady zbytek. Na té mapce můžeme vidět, že to je nějakých 40 oblastí celkem, takže je to celkem nadlouho. Zároveň ten event pojede přibližně nějaký týden, což není úplně moc, ale myslím si, že se to bude dát stihnout vzhledem k tomu, kolik spotřebáváte energie a kolik můžete dostat. Pak tady ještě vlevo, nebo respektive uprostřed nahoře, máte Voyage Package a Seafarers Album. To Seafarers Album jsou víceméně obrázky z toho eventu. Zatím mám tedy jenom jeden, ale vím, že jich je tady víc. Voyage Package nacházíte vlastně při dělání toho eventu, jsou tam nějaký části informací. MiHoYo nepsalo, jestli jsou za to nějaký odměny, ani to nějak neukazovali, říkali fakt, že tam jsou nějaký informace, které můžete dát dohromady. Takže předpokládám, že tam bude nějaká introdukce, nějaký osvícení toho, co ohledně Inazumy, nebo jak Inazumo funguje, nebo jak sám budete dostávat, nebo takhle, nějaký takový základní informace. Vy, když si kliknete na energii, buď tady nahoře, nebo tady dole, předtím jsem měl dole, pak jsem kliknul nahoře, najednou ji mám nahoře, tak nemůžete vidět, jak dostat další energii. 60 dostanete z toho, když se lognete do Genshinu. Pak tady máte za share page, když sharenete tu stránku, dostanete další 20 a když navštívíte tady Taste of Summer, což je fanart contest, tak dostanete dalších 20. Vidíme, že tasky se refreshují za 6 hodin, což je přibližně kolem 1 hodiny, o půlnoci, něco takového. Tak my, když si klikneme tady na mapku, skočíme si sem a dáme si navigaci, tak vidíme, že vám Paimon vždycky něco řekne. Jsou to takové dialogy, myslím, že vy si můžete přečíst sami. A pak tady vidíte možnosti, který vlastně můžete. Máte tady vždycky na výběr 3, jednu už jsme udělali, to je turn left. A vy se pak můžete vydat, jestli pojete rovně nebo doprava. Myslím si, že takhle to bude s každou mapkou. Tentokrát pojedeme rovně. A vidíme, že jsme dostali ten package, nebo aspoň to tak vypadá. A vidíme, že to je tady useknutý, takže to budeme muset pak nějak spojit s nějakým dalším. A to je víceméně všechno, co děláte. Je tak, pak to je zase nějaký další rozhovor a vidíme, že tady máme další možnost, kterou musíme udělat, buď objedeme ty kameny, nebo objedeme kameny, kde jich je míň, nebo kde jich je víc, a pojedeme tam, kde jich je míň samozřejmě a dostaneme další kus informace. Myslím, že teď jsme teoreticky objevili nějaký další dvě části. To je rovněž, kolik dispensable information, OK, dostali jsme další kousek, jasný. A takhle to víceméně funguje. Budete mít tady pořád nějaký rozhovory, samozřejmě pokud si chcete odejít na chvilku, tak zakliknete dialog tady vpravo, jste viděli, kde jsem to zakliknul. On se má hodit tady do pozadí a vy se můžete podívat na další odměny. Jo, tak to je za 5 nebo za další 2, ale je to kolik jich musíte odemknout, takže to vypadá v 5 jsme za půlkou, takže třeba nějakých 8 přibližně a tady to bude těch 40 nebo nějakých 37, 36. Tady si pak můžete najít ty svý voyage packets. Vidíme, že tady máme jeden ze dvou, jeden ze čtyř, jeden ze tří a tak dále a tak dále. Seafarers Album zatím máme jenom jedno. Takhle ten event funguje. Explorujete mapku, vidíme, že jsme tady. Začali, vrátili jsme se víceméně sem,
vrátili jsme se naspátek a takhle plujete. Můžete se zpětně vrátit? Jo, můžete se zpětně vrátit tady na ty místa, které jste předtím navštívili, abyste mohli dělat to rozhodnutí znova, takže my, když se třeba vrátíme sem, proklikáme si ten rozhovor, který už jsme slyšeli, tak vidíme, že tady máme ještě další možnost, kdy pojedeme doprava a teďka, když se to zamkneme, vidíme, že jsme se dostali sem a pak se to dál tady nějak větví. A vždycky se to větví tady u těch tří teček, takže když se podíváme třeba sem, proklikáme zase další rozhovor, tak tady máme další možnost, že vidíte, že můžeme jít doprava. Takže když půjdeme doprava, tak se nám odemkne další část mapy. Se tady schodím a vidíme, že jsme se dostali sem. Takže vlastně, abyste udělali celý ten event, tak potřebujete dělat tady ty různý rozhodnutí, které vás pak někam posouvají. A samozřejmě podle nich tady ty oblasti se potom promykají a tak dále. A pak samozřejmě s tím další odměny. Co bych tady ještě ukázal, než skončí to video, tak jsem se dostal o kousek dál, kde se občas najdete ten event. Buď když uděláte špatné rozhodnutí, nebo prostě v nějakých části mapy to tak je. A máte vlastně bránit svoji loď. A jak jsem říkal, vypadá to úplně stejně jako osu. Klikáte tady na takový body, nebo talířky, štítky. A předpokládám, že vám to asi spotřebuje energie, třeba když jste ji použili. A vidíme, že jsme tady ztratili nějaký věci a můžeme to buď dát retry, nebo což znamená, že to zkusíte znova, nebo sharenete své score, možná za to budou nějaký bonusy, možná třeba 10 se nám vrátilo, myslím, že tady můžeme vidět, a nebo dáme continue a budeme pokračovat. To je všechno k tomuhle eventu, mějte se hezky a u příštího videa zase naslyšenou. Čau čau.